V rámci začínající stavební sezóny budou pokračovat i opravy pražských mostů. Jedním z nich je i most nad dálnicí D0 v ulici Ořežská. Práce tady budou probíhat téměř do poloviny září. Jedná se o kompletní sanaci a opravu mostu. Budeme opravovat vozovkové souvrství, most bude přeizolován, dojde zde k opravě železobetonových řím, zídek, zádržného systému. Také zde bude provedeno nové odvodnění mostu, tak aby do mostu nezatékl, aby jsme prodloužili jeho životnost. Práce na mostu přes dálnici D0 proběhnou ve dvou etapách. Samotná oprava začala 11. března a bude trvat do 11. června. Poté se doprava převede na druhou stranu a začne se opravovat druhá polovina. Postupujeme právě v těchto dvou částech z jednoho prostého důvodu, abychom nemuseli ten most uzavřít jako takový. My jsme se na opravy mostu zaměřili, uvolnili jsme na něj všechny peníze, které vlastně jsme schopni profinancovat, tak aby mosty se postupně dostávaly do lepšího stavu. Už vlastně jedeme od začátku stavební sezóny, která teď začíná, jo, a v podstatě, jak se trošku oteplilo, tak jsme se hned na ně vrhli. Zahájeny byly také rekonstrukce dalších mostů. Mezi nimi například most v ulici Slánská nebo most nad Růžičkovou Roklí v ulici k Barandovu. A právě tady už nyní platí omezení ve směru z centra na jeden jízdní pruh. Kristýna Svobodová, Televize Praha.